Krásný erotický den, vítám vás v Sex Café. Tak jako minule, i tentokrát se podíváme do poradny, kam nám přišla řada dotazů. A tak jako vím, že ty odpovědi na to, co vás nejvíc trápí, vás stejně zajímají nejvíc. Takže se podíváme na dotaz dneska od 17-leté Simony, která mi píše ze Slovenska, jo? Simona má trochu vážnější téma a chápu, že možná zodpovědně přistupuje ke svému problému a snaží se komunikovat o zdravotních rizicích pohlavního styku. Píše mi ohledně rakoviny krčku maternice, což teda, jestli nevíte, co to znamená slovensky, tak je to prosím vás děložní krček, jo. Píše přímo: ahoj Julie, mám na tebe otázku, je mi 17 let a s partnerem jsme se rozhodli, že budeme mať prvýkrát spolu sex. Jsme spolu už 2 roky, ani jeden z nás nemal nikdy sex, tak teda můžem dostať rakovinu, aj keď on ani já jsme ještě nesexovali? No, to téma vlastně, jestli můžete dostat rakovinu, pokud jste neměli nikdo pohlavní styk, je trošičku složitější. Jo. Tu rakovinu krčku děložního nebo děložního čípku způsobuje papilomavirus. My jsme o něm, tady máte krásně odkaz na celý díl v Sex Café na téma papilomaviru lidského. Je to vlastně nejrozšířenější sexuální choroba dneška. Je to choroba, která kromě rakoviny děložního čípku nebo virus, který v podstatě způsobuje některé jeho kmeny, zhruba asi 14 nebo 16 agresivních kmenů ze 120 různých druhů, způsobuje rakovinu děložního čípku. A některé ty kmeny ale dokonce se přenášejí při orální sexu a tyhle ty kmeny zase způsobují rakovinu hrtanů, krčních oblastí. Tam je strašně zajímavé, že řada z nás je ochotná se chránit prezervativem při pohlavním styku, ale při tom orálním sexu tolik ne, že jo, tam nás to jako nenapadne. Tak podívejte se na aféru kolem Michaela Douglase, ten nakonec touto chorobou trpěl a snažil se to hodně ututlat, nicméně nakonec se ukázalo, že je to právě rakovina krční oblasti nebo hrtanu spojená s přenosem papilomaviru zřejmě při orálním sexu, který on prováděl ženě. Takže to není jenom při zasunování penisu do krku, ale riziko vzniká i při kunilingu, což je orální sex poskytovaný na ženských genitálích. Zpět k tomu dotazu. Je možné, Simono, že nejste očkovaní, tamto riziko je vyšší. Otázka je, zdali skutečně váš partner nikdy s nikým nic neměl, zdali se nějakým způsobem nemohl nakazit jinak kritickým papilomavirem a při jakémkoliv pohlavním styku v podstatě hrozí riziko, že chytnete zrovna tu nechtěnou variantu papilomaviru, který může způsobit rakovinu děložního čípku. Ono je to tak, že skutečně některými těmi papilomaviry se můžete nakazit i právě třeba při jemnějších kontaktních technikách, při orálním sexu, při mazlení. A vlastně to není, jak si úplně poznat a nemusí ten papilomavirus nikde být vidět na to, abyste se jím nechali nakazit od přenašeče. Čili to riziko tady vždycky je, žádný sex není bezpečný. My máme představu, že pokud se budeme chránit prezervativy, tak existuje nějaká forma bezpečného sexu, ale vlastně jediná forma, která je 100% bezpečná stran přenosu pohlavně přenosných chorob, je masturbace. To je nejbezpečnější forma sexu. V momentě, kdy se jakýmkoliv způsobem zapojuje další člověk, pokud to tedy není skypovací sex nebo telefonický sex, ale pokud se zapojuje druhý člověk kontaktně, už vznikají různá rizika. Stojí za to se podívat na informace spojené s možností ještě očkování proti lidskému papilomaviru. To k vám, Simono, konkrétně, a také stojí za to, abyste se
společně dohodli na používání prezervativu a pokud si ještě nejste jistá, že ten pohlavní styk chcete skutečně realizovat, rozhodně je tu jedna rada, kterou vám určitě mohu dát, a to je... Thank you.